Dobrý den, já vás vítám jménem společnosti Covin Group a chtěla bych vás srdečně pozvat na výstavu terakotové armády, která se koná v Machoňově pasáži v Pardubicích. Budeme rádi, když přijdete a jsme tu až do konce listopadu. Vstupné máme pro studenty a pro důchodce zlevněné za 120 a pro dospělé za 150. Pak máme i nějakou skupinovou zvýhodněnou vstupenku, takže není problém. Máme otevřeno každý den, včetně soboty i neděle, od 10 do 7 hodin do večera. Jsme dorazili až z Blanska, z Moravského krasu. Je to úžasné. Je to fascinující, krásná výstava.